Ahoj děti, pokračujeme na straně nadepsané i prázdný trojuhelník a to třetím cvičením. Zadání, děkuji, přečti řádek. Podložte si řádek záložkou nebo bílá pastelka, která ukazuje na začátek řádku. Výborně. Jsme připraveni k společnému čtení.

Společně jsme přečetli celý řádek. Nyní si přerušte video a zkuste si ten řádek přečíst ještě sami. Vraťte se, budeme ještě procvičovat. Děkuji. Ještě jednou celý řádek. Můžete se mnou. Li-pi-si-mi-li- Mí, si. A přejdeme sem, rychlost dvě a čtěte. Li, pi, si, mi, lí. mi si li. Dobře, stačí. Já si myslím, že tento řádek, toto cvičení je dobře procvičené, čili nyní někomu přečtěte tento celý řádek.